hudební režii Martina Tonera. Upon the hour and the sun begins to fade, still enough time to figure out how to chase my blues away. I'm gonna write up till now, it's the light of day that shows me how. And when the night falls, my lonely heart calls. Tak dámy a pánové, tentokrát už oficiálně dovolte mi, abych vás přivítal na taneční lize Moravskoslezské divize 2022, což je tedy memoriál pana Otona Hilly a také zároveň i mezinárodní taneční soutěž. Vítám vás na tanečním parketu, kde probíhaly...